Jsi tady? Jsem tady. Jsi tady? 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 Tam nepolezu ani za nic. A ty? Jo. Tam, tamhle nahoru, táta řekl. Jirko, Jirko, táta řekl, že polezeme tamhle nahoru. Hele. Tadyhle to oddaluje a přibližuje. Mně se přibližuje, vidíš, já zase nic. Musím znám Miláčku celou baterku. Já nemám nic celou, když jsem vyfotil jenom 5 fotek. Díš se po tom balkonu. No, já myslím, že... A já jsem vyhodila jenom 5 fotek. Ale není fér, vyhodila jsem jenom 5 fotek. Jako fotíš, točíš kroští. Moje poslední fotka byla tady ta hora. Mě zlobí ten mobil. Ale kdo to tady dělá? Už to tam máš. Já tady to je v pohodě. Jako schválně kam doletí. Mami, koukej se kam doletí ten klacek. Myslím, že neházej ho, seď na zadku a nic. Už je hozenej. Ne, já jsem ho nehodila. Já hodím takhle. Je, mami, on se tam zapí. Já jsem to takhle hodila, on se tam zapí. No. Takže už jdu. Tvoj máš tu poslední. Ale máme auto, vypadá tu zájmu. Ne, nebudeš. Já, a kde to půjde, tak se otočím. Prostě pálí. Já vím, ale nezvím. Pohodáme na to kopřivu. Ne, kopřivu ne. Tak jo, ale to bude pálit. Dělaj. Tím taky já to nechci chytit. On jsou široké oběti. Kam lezeš? Tak já ti vyfotím na strach. No. To je dobrý, dělá dlouho. Fotíš jako co, vymůžej, no? Tebe. Nebo zůstaň tady, já ti vyfotím a jdu dolů. Máte k tomu vzjetu. No tak, měl tu vzpěťa. Nechoď, tady už je to blbý. Taky nebo. Je to prostředka. Kdo? Na co? Já ti vyfotím. Za tebou je takový krásný ostrov. Jirko, to. Co děláš?
Kolik je to? Kolik máš metrů?